Ondřej, bylo to hodně vybojované, ale zase to asi hodně o to cennější vítězství, 3 body první v sezóně. Jaký to byl zápas tady v těch Varech? No, přesně jak jsi řekl, no, bylo to vybojované, ale takový zápas je lepší, než kdybychom třeba vyhráli tady 5-1 nebo nějak takhle. Ale zápas to byl takový, si myslím, nahoru dolů šlo vidět, že oba týmy chtěli nervomoci vyhrát za každou cenu, protože vlastně ten první zápas se nám ani jednomu nepovedl. Ale my jsme byli o ten gol lepší, takže to bylo dobré. Ten váš golový náskok se projevil v té druhé třetině. Čím to podle tebe bylo, že právě ta byla ta rozhodující, že jste předčili nejenom herně, ale i teda gólově Karlovy Vary? Tak já si myslím, že my máme takové návaly, to jsme předvedli v tom prvním zápase, kdy jsme prostě začali hrát na 5-10 minut a úplně jsme vlastně přehrávali ten hráč. Dneska vlastně to samé v té druhé třetině a díky bohu jsme dali tam 3 góly a to vlastně rozhodlo ten zápas. Říkáš právě, my jsme dali, protože to byla vaše lajna nebo tvoje lajna, ty ses podepsal pod to ještě navíc 2 góly. Hlavně ty první dva byly jako přes kopírák, i když ti jednou ti nabíjel teda Vláďa Svačina, po druhé Ruda Huna. Zkus to poslat, jak to tam bylo. Tak ten první tam došlo, vlastně tam myslím Vanda skákal z trestné lavice a díky tomu to nebyl icing a my jsme vlastně šli ze střídačky, tak jsme tam byli 3-2 a Vláďa Svačina pěkně to zasekl a dal mi to tam a to bylo víceméně do prázdné branky. I když to gol Malmana chytal, jsem se trošku lekl. A ten druhý to bylo vlastně z přesilovky, kdy zase Ruda Huna parádně tam vybojoval na středu a jenom mi to posunul a ten druhý gol, ten jsem pěkně trefil. Ono taky bylo určitě klíčové, že jste chytli začátek, velice brzký gol. Prospělo to právě tomu ten brzký gol, že jste si potom třeba možná víc věřili i? Jo, tak bylo to. Musíme zapracovat, jak už jsem řekl, dříve na tom, aby jsme hráli opravdu celých těch 60 minut, že máme tam ještě takové výkyvy, kdy prostě nás soupeř zamkne. Už jsi teda říkal, že je potřeba zapracovat na některých věcech. Máte teďka před sebou hodně těžké soupeře. O co slačí právě bylo to, že jste si dneska mohli zakřičet ten vítězný pokřík a můžete jít s čistou hlavou do těch zápasů, co vás čekají? Bylo to super, je to takové trošku úklid. Myslím, že musíme využít domácího prostředí a já si myslím, že nám se hraje více lépe proti takovým týmům, které třeba chce hrát hokej, než proti právě týmům, které jenom brání. Takže si myslím, že to bude určitě zajímavý zápas a doufám, že vyhrajeme. Děkuji.